A jsme u typu, který udělá radost všem sportovně založeným geekům, což je docela slušný protimluv. Ale nebojte se, nebudeme sportovat. Powerdot totiž slouží hlavně k relaxaci. Takže se zase v klidu posaďte do svých ergonomických židlí a podívejte se na tenhle zázrak moderní péče o zdravé a vysportované tělo. Powerdot 2.0 Uno totiž slouží k regeneraci svalů po prodělaném tréninku a jasně funguje i na zápěstí, asi nejpřetíženější část geekova těla. Ale postupně. Po vybalení je nejprve nutné Powerdot spárovat s telefonem pomocí Bluetooth se stejnojmenou aplikací výrobce. V té si pak můžete nastavovat jednotlivé regenerační programy podle libosti. Každý z nich je opatřen vizuální ukázkou, abyste věděli, kam Powerdot přilípnout na tělo, aby fungoval, jak má. A co všechno tohle malé udělátko svede? Zkrátí regeneraci svalů po námaze, promasíruje vám nemáhaná místa, zahřeje svaly, aby nedošlo ke zranění během cvičení nebo tréninku, zlepší krevní oběh nebo vás zbaví bolesti svalů i kloubů. A nejlepší na tom všem je tohle postupné nastavování samotné stimulace, kdy na sobě otestujete, co všechno vaše svaly snesou a najdete pro každou část svého těla tu správnou zátěž. No hele, to je jako osobní masér v kapesním balení. Já si jdu ještě trošičku ulevovat po té dnešní námaze, no a my se vidíme zase v příštím díle. A ty přidej!